základ? Kde? Můžeme ti nabídnout výbornou zůstavu. Vedou mě, kluci! No, dobrá! Tam jako já fakt, kdyby se cedili v červenci, tak to fakt snad taky bude mít, jo. Tam je to šílený. To má okno, se nedivím. U takovýhle kombinace. Je odteče, kurva. Tady vlastně. Pojďte ven trošku. No právě. Ukaž po něm, ty vole. Miro, a čas.
Co se kurva? Bouch, Matej, bouchni to! U to nikdo nebouchne, vole, před vápnem, vole. On to tam, vole. Já jsem byl doma chlupu, vej? Já jsem doma... Dva. A to... Tak jsem pěkně... Tak jsem pěkně vyvětral. Já jsem se to vůbec... Ne to, ne, já jsem v ložnici ani nebyl, víš, tak já to nevšim, no. Jo? A tak to já jsem... Uvidíte, co řeknu na obědě a uvidíme něco, jo? A já jsem neříkal, že jsem neříkal, já jsem říkal, že dám. Jo. Jo! Dejte gola už! Jedu kartu! Trv bránu! To je základ, musí dát můj, jo? No. Ty to je prodat, ty tam ty... Jdeme do míče! Zkus to proložit! Tak je to pohledu, Drej. Lajnička! No, mám se tam promlátil, víš? Jo, ty vole. No, taky faul, ale! Ty vole, jde nebo domů, ty, usrante! Náš byl přední, že to bylo přední. Kopal. Dej mu je to, víš, jo, ty vole! Ty jo! Ty tam už je!
Dobře, ještě dobře, jdeme do něj! Já jsem to právě kotnul přes. Ty jen tomu klíč dostal na ten takhle to sejmě. Ty vole! Tak to prase vyndej! Franci, ty vole, ne. Tam je Teď tam naběhni, vole, dej můj sem. Ty krá! To nemyslíš vážně, ty vole! Píškej něco, kurva! Ty vole. Ale... Kopni to do hova. Ale to bylo... To máte u nich do bufetu, vidím to. Pak když jak teda prohrává dvě na říkám, tak to je hotový, no jak teda na těch dva dva říkám, takže by ještě to... Tak teda musíme uhrát ten zápas, ne? Ty jsi bývali chtěli jet, když to, jenže oni dali lísky a já jsem to... Ne, pětistovku. Pětistovku jako za celý tři zápasy? No, když... Ne. Ty celý tři dny to bylo samozřejmě nějaký balíček zase, jo? Co je to patr, dole? Tak to dávají jenom na tři dny, jako. Jo, jenže to bylo začínají prodávat do půjčení a já to bylo docela něčím, jako to už bylo plný, jo. Ale jako to bylo už úplně nahoru, jo. A na pátek taky nebylo, jo. A i na pátek nebylo volný, vlastně nahoru, a že ho se dva nechtěli. Říkáme, na čtyři jsme nechtěli, ale lidi tam bude to rozhodnutí. Pusí to. A bylo to nahoru, to bylo to, ta výška tam. A to byly vlastně volní poslední dvě řady úplně pod střechou. Ani ne ty zatím plexy s těma úplně ty nahoře. To je
ty vyšel jako by, tak jsme se na to vysvěděli, a to bylo hned, za dva dny to bylo rozebraný. Za dva dny to bylo rozebraný a po no. Hej, jde po ňom! Že se to neopřel, to bylo hoši, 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 hoši. Ale zvedej se, ty vole. Zálohu. Uradí pojďo. Pojďo, nesmíš. To je super, že jsi šutět. Dva loši! Ty vole loši, vole. Ty vole loši, vole, chci to tak dělat. Podívej se, on to nemá. Metru, ty vole! Že to bylo tak 5 metrů, ty vole. Byl přesně na míru. No to se jako, dobře to zahrál, ale dost rysky. Ale on zahrál tak jako hotel, to je no. Dej. Extrémní počasí. Jo, takhle, ty mi to jako dne neporáží po otázkovou, ale jako vyskazující se. Oni se stáhnou lidi z toho, ne? To na poliči, jo. To je škoda. A kdyby tebe bych rád, že se podívám. Ale hraj, ty vole, no hoši, ty vole. Míro, Míro, takhle ne. Míro, Míro. To je chyba. Takhle ne. Ten meč má. Napadá jmenu. Připojte ven! Vole. Ještě rok. A není to mnoho, a nepojďme, no. Jdi, utač. To je moc, ty vole. Ano. Ty ve, jo. Já to budu zkusit, ten byl odpalovaný. Tři minuty, jo. Jelínku, ticho tam. Tam, ty vole. To je tam náhle, nebo tam spíšu vidle. Kurva. Ale, to jsou odkud? No. Ura, narad si to! Můžeš toho volat, já bylo. To mě dělám to sám, jako na to má dělat, že jsi mě sám, jako proti. To ale to má dělat. To je dlapa. To je dílo. Signalizace dohodu? Ale za tak, za půl hodinky, Jeričku. Dobře, otec.
To mám zamotaný figel. Začí je tam dál hrát. Ty tam vole místo. Ty něco chytej ty vemeru, ty vole. Tam jdeš nohama do toho vole místo. Tady, tady. Ještě jsme za větrem, ještě jsme za větrem. Ukáže pěkně, to je jo. Jaký míčový štapáč? Hraní, vole, máte hlavu dole. Zde vole, že někde ho kopne, vole. Pochodilo! Zara! Si čekáte, kurva, vole. Je tohle ze strany taky to... Ne, jako to je tmaň druhý, ten se, dobrý pech. Je to nik peroši. Kurá, pojďte, vole, děti, to je doba. Vidíš to, oni už nemůžou naší, vole. Kurá, nej to do piči, vole. Že tučku je, vole, nedá, vole. Má čas, vole, on tu... Ty vole, už se tam rozhodl, už se ten koldá taky důležit. Pojď ještě, pojď. To nastává, říká už jaký. Ještě, pojď. Dvě? Pozor. Koukej! Když to volí, to je pokatý. Za tu stranu točí jakou dobu. Za jakou dobu za tu stranu točí. Počkej, nemůže čekat, ale musí ho točit. Teď to jde na chvíkladu. Ne, dobře, pojď, pojď, Adlani, pojď. Ne, no, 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 Nás byli. Snad bychom ani nechtěli, ne? To snad jde zdi maximum. Ale hraj!